První ze studentů, kdo přichází po červeném koberci pro šerpu, je Teresa Barteková. Kdo víno má a nepije, kdo hrozny má a nejíje, kdo ženu má a nelíbá, kdo zábavě se vyhýbá, na toho vemte bič a hůl, to není člověk, to je vůl, tak to je moto Teresky Bartekové. Teresko, ještě jsem nad námi. A můžeme pokračovat dál. Další, kdo přichází, je Sára Bencová. Tak přátelé, připravte si penízky, protože maturanti chtějí, aby tam toho bylo na tom parketě co nejvíc. Klidně prý můžete použít i papírový, ty jednak nebolej a za druhý mají trošku vyšší hodnotu. Přichází Jakub Cakl! Dalším, kdo se na nás usmívá,
zpívá a už se těší pro šerpu, je Lukáš Milichovský. No a desítku tu má pro dnešek Anna Myšičková. Potem, co tě nezabije, to tě posílí. Zrovna to pravda. V červených šatech po červeném koberci se sem k nám teď projde Tereza Nohejlová. Kterou uděláte, musíte mít radost, ale nikdy nesmíte být spokojení. To je to, co vás požene dál. No a dalším, komu teď tleskáte, koho pozbuzujete, to je Martin Nová. Martinovo moudro, bojuj tak, aby i porážka byla stylová. A já si neodpustím ještě jedno Martinovo moto, protože to se mně moc líbí. V životě je potřeba se pro něco zapálit. V krematoriu už bude pozdě. No a na červeném koberci teď vítáme i Veroniku Novákovou. Kterou v životě můžete udělat, je mít pořád strach, že nějakou uděláte. Předposledním studentem a budoucím maturantem je Jiří Pešek. Je zhola zbytečné se ptát, má-li život smysl či ne, má takový smysl, jaký mu dáme. Jirka, no a tu šťastnou určitě patnáctku uzavírá Lenka Vlášková. Snaž, jak nejlíp to znáš, co děláš, podělej rád. Tvůj táta byl jen střízný, měl sílu nevelkou. Tak ještě jednou velký potles pro tuhle patnáctku, krásný.